Dobrý večer, dámy a pánové. Vítáme vás na slavnostním vyhlášení ankety Česká hra roku 2016. Přivítejte prosím moderátory dnešního večera, Lukáše Grigara a Jirku Krále. Dobrý večer. Vítejte na předávání cen Česká hra roku 2016. Jsme malá země, ale kromě hokeje, piva, internetových diskuzí, umíme taky hry a umíme je ocenit, protože tohle už je sedmý ročník ankety, která původně vlastně vznikla v rámci festivalu Anifilm v Třeboni a letos si tady v Praze, tady v divadle Bez zábradlí, taky pořádají České hry, Asociace herních vývojářů, a pořádají ji ve spolupráci s vydavatelem webu Games.cz a časopisu Level společností Tiskali Media. Letos vyšlo přes 40 ryze českých herních titulů, ze kterých potom porota, sestavená z herních vývojářů a novinářů, sestavila 16 nominovaných celkem v 9 kategoriích. No, ale Jirku, ty jsi řekl právě ryze českých a s tím já se přiznám, že mám dost zásadní problém. Protože, když se podíváš na ty názvy, jako omluvte mě, ale Void Raiders, Dark Train, Killing Room, Space Merchants, Tiny Miners, Brány z Keodalu, co pak se aspoň jedna hra, Jirko, nemůže jmenovat česky? Může. Třeba Samorost. OK, výjimka potvrzuje pravidlo. Dobře, a co potom Trubky? No, to je taky přesně ono, když už to někdo pojmenuje česky, tak tam udělají chybu. Jo, to je prostě... Víš co, já chápu, že vy všichni tady, nebo ne všichni, ale vy, kdo jste vývojáři, distributoři, vy to potřebujete prodat ve světě, já tomu rozumím. Potřebujete nějak zaplatit ten svůj drahý životní styl, ale nešlo by to třeba udělat jako ve filmu, že prostě máte, že jo, zahraniční film, český distribuční název, Star Wars Rogue One, Hvězdné války, Darebák 1, to zní parádně. Darebák 1? Já tě nevím, Lukáš, je tohle jako... Ne, a víte, co mě pálí úplně nejvíc ve skutečnosti? Že když se konečně najde firma, která má ty, s prominutím omlouvám se, koule na to, aby zasadila svoji hru do ryze českého prostředí, jak to pojmenují? Kingdom Come. No, tak přitom tam by se ten český ekvivalent nabízel. Kingdom Come, to je z anglické verze Otčenáše. Thy Kingdom Come, buď království tvé. Počkej, takže ty mi chceš říct, že Warhorse to měli pojmenovat Buď království tvé. Ne, protože to je thy kingdom come, tvé, thy, tohle je jenom kingdom come, buď království. Počkej, takže ty si vážně myslíš, že by si někdo jako reálně koupil hru, která by se jmenovala Buď království? No samozřejmě, teď přece, rozumíš, Jirko, musíš myslet, jak se hezky česky říká, out of the box, musíš si představit. Představte si to klidně všichni, představte si hru, já to úplně vidím, ten potenciál. Buď království, simulátor středověkého vesnického kohouta. Máte království, potřebujete ho vzbudit? Lukáši, musím říct... Já si myslím, že to je perfektní nápad. Musím říct, že jsem upřímně rád, že stojíš tady a nevytváříš hry. Protože by to nemuselo dobře dopadnout. A naopak, vy, co sedíte tady, může být rádi, že tady dneska jste. No, to se ještě uvidí. No. Každopádně, než se pustíme do první kategorie, rádi bychom ještě poděkovali partnerům ankety, společnostem Tiskali Media, Arbo Media, Autodesk a AV Graf, vývojářské akci Casual Connect, Radio Wave, webům Humr.cz a Boom.cz. Kavárně Zetko a především generálnímu partnerovi České hry roku 2016, kterým je Alza.cz. A jaké hry byly letos nominovány? American Truck Simulator od SCS Software v kategoriích Největší technologický přínos, Nejlepší audio, PC a konzolová hra roku a Česká hra roku. Brány z Keldalu 3 od Napoleon Games v kategorii Nejlepší příběh. Dark Train od Paperash Studio v kategoriích Nejlepší vizuální stránka, Nejlepší příběh, Nejlepší herní design, Nejlepší audio, PC a konzolová hra roku a Česká hra roku. Hackers od Trickster Arts v kategorii Mobilní hra roku.
Chameleon Run od Hyperbolic Magnetism v kategoriích nejlepší vizuální stránka, největší technologický přínos, nejlepší herní design, mobilní hra roku a česká hra roku. Killing Room od Alda Games v kategorii největší technologický přínos. Redcon Strike Commander od Hex Age v kategorii mobilní hra roku. Samorost 3 od Amanita Design v kategoriích nejlepší vizuální stránka, nejlepší příběh, nejlepší herní design, nejlepší audio, PC a konzolová hra roku a česká hra roku. Space Merchants Arena od Playto.com v kategorii největší technologický přínos. The Solus Project od Grip Digital a Teotl Studios v kategoriích nejlepší vizuální stránka, nejlepší příběh a nejlepší audio. Tiny Miners od About Fun v kategorii mobilní hra roku. Trubky od Plug and Plug v kategorii nejlepší herní design. Void Riders od Trizna83 v kategorii PC a konzolová hra roku. Šestnáct nominací, devět kategorií, jeden slavnostní večer. A kategorie, kterou letošní ročník začneme, je nejlepší vizuální zpracování. No, když se podívám na některý tady z vás, tak vidím skvěle vizuálně zpracovaný, ale nominovanými jsou Jan Ilavský a Vladimír Hrinčár za Chameleon Run, Kateřina Kinslová, Vojtěch Vaněk a Jaroslav Hrdlička za Dark Train, Adolf Lachman, Václav Blín a Jakub Dvorský za Samorost 3 a Sjord de Jong za The Solus Project. A o vyhlášení nejlepšího vizuálního zpracování se postará nejlépe vizuálně vypracovaný člověk tady v sále, zakládající člen České asociace MMA a český kratost Zdeněk Ledvina. Henku. Zdravím. Zdeňku. Podržíte to sám, nebo vám podržet? Ano, ano. Jo. Můžete unese, on to unese. Děkuju. Já to klidně podržím, ať to máte polnější. Vy jste byl teďka v rámci jedné kampaně reklamní stvárněné jako Kratos. A já když vidím ty fotky a toho Kratose, tak mě se vybaví ty jeho pověstný řetězy. To byla ta jeho zbraň silná. Jakou vy máte vaši silnou tajnou zbraň? Asi úsměv. Dobře, to jsem nečekal. Takže my tady už máme připravenou obálku, ve které je nejlepší vizuální stránka a výherce, tak jestli byste mohl. Můžu? Jak budete ready, můžete to roztrhnout, jestli to... napínat. Můžete i napínat, to času máme dost. No. Takže ocenění Česká hra roku 2016 v kategorii nejlepší vizuální stránka získávají Paper Rush Studio za hru Dark Train. Taky nás napínali chvilku. Já už jsem si lekl, že se nedostaví. Ten úsměv je možná. To bychom si nějak rozdělili pak ty ceny, to bylo pohodě. Tak pojďte k nám. Tady jsou ceny. My vám gratulujeme. Gratulace. Gratuluju. A když chcete něco třeba říct, tak můžete do červeného mikrofonu, prosím. Jo, chcete něco říct. Není to povinnost, ale je to jako trošku privilegium, tak
toho využijte. Dobrý večer, nás je víc a Zdeněk Záhora sem přijít nechce. A je tam, no. A asi bychom chtěli říct, aby se všem českým vývojářům dařilo. Takže děkujem a hezký večer. Ještě jednou gratulujeme. Další kategorii je příběh a každý určitě znáte takové to dost jako ohyzné kliše. Říkal to John Carmack někdy v 90. letech, že příběh ve hrách je asi tak stejně důležitý jako příběh v pornu. Já... Ach jo, Lukáši, už je to tady zase. Já s tím jako nesouhlasím osobně, s tím musím říct. Ne, náhodou pro mě je ten příběh v tom... Jirko, ne, nepotřebujeme vědět úplně všechny věci ze tvého zákulisí. Já bych se rád těmhle hlupým kliše vyhnul a rád bych tě poprosil o ty nominace v kategorii nejlepší příběh. Hele, když mě tady takhle budeš skákat do řeči, domluvili jsme se, že to moderujeme spolu. A jestli mě budeš skákat do řeči... Ale moderování je jako přirozený proces organický. Tak si to řekni ty nominace, já to říkat nebudu. No, dobře, no. Já si to budu pamatovat. V kategorii nejlepší příběh byli nominováni Jindřich Rohlík za Brány z Kavdou 3, 7 mágů, Sjar Delong za The Souls Project, Adolf Lachman, Václav Blín a Jakub Dvorský za Samorost 3 a staří známí Kateřina Kinclová, Vojtěch Vaněk a Jaroslav Hrdlička, pardon, za Dark Train. A cenu přijde vyhlásit předseda poroty Martin Bach. Jestli tady někde? Jo, je tady. Super. Martine, pojďte k nám. Teď by mě zajímalo, kdo pustí ty slečny hostesky zezadu sem, protože to byla... Jo, a super, tak to máš domluvený. To už je vychytaný. Skvělý. Takže... No, tak si tady, jestli chceš něco říkat, že? Já nevím, tak jestli chceš něco říct, ty. Bylo to dost narychlo, protože samozřejmě Martin to nečekal. Já jsem to nečekal, že budu předávat, ale oznámím to rád. Ocenění Česká hra roku 2016 v kategorii nejlepší příběh získávají Napoleon Games za hru Brány z Kaldalu 3, 7 mágů. Mikrofon je váš. Přiznám se, že tohle jsem nečekal. Zejména po té, co jsem se setkal s jakousi kritikou na dialogy prakticky od všech, kdo to hráli, takže už ta nominace byla překvapení. Nicméně jsem moc rád. Chtěl bych poděkovat hlavně celému týmu, který do toho se mnou šel. Nebudu jmenovat, protože bych z nervozity na někoho zapomněl. Samozřejmě investorovi, to bych moc rád poděkoval, který do toho se mnou šel. Rodině, protože mě činí šťastnou a šťastný vývojář dělá dobré hry. Bohu asi ne. Tam je to ale může se. Může se, tam je to komplikovaný. No, to je asi tak všechno. Jo, a chtěl bych poděkovat porotě. A teď je to všechno. Tak. Jo. Než se ještě pustíme ale do další kategorie, tak si tady musíme vyjasnit jednu takovou nesrovnalost, na kterou jste nás někteří z vás upozorňovali. Jo, tady. Proč tam není Mafie 3 mezi nominovanými? No, jakkoliv na třetím díle pracovala spousta Čechů, tak ta velmi přísná kritéria, která stanovila porota, tak Mafie 3 už se do nich bohužel nevešla. Ostatně, ale vemte si, že už jenom i první, i druhý díl hodně proslavil i ten slavný český dabing. Který ve trojce není, že na toho Vašuta už prostě nezbylo. A my jsme se rozhodli trošku... jako být inspirativní a jako nabídnout možná alternativní, řekl bych opět hezky česky low cost řešení, které doufám, že si tvůrci Mafie 3 nebo nějakých dalších mafií vezmou k srdci.
Pěkný. Taky byl pěkně mastej. Jsou to zloději. Zapni se. Blbče. Pojď dovnitř. Hele, je to doktor, chirurg. Máme děláka, byt plný prachu, samý tu Zex. Hlavně mě neměl knížky na heslo. Je to tutovka? Jasně. Teď je v Itálii. Říkal to jednomu známému do telefonu. Ještě jsou lidi ukecaný. Tak pánové, takhle ne. Jestli si myslíte, že někoho utáhnete na mladém Vašutovi, tak mám pro vás špatnou zprávu. Nikdo nemladne. A myslím, že bude vůbec nejlepší, když se tam za váma vyrazím podívat a to vaše divadýlko srovnám do latě. A teď to mělo mít teda, musíme přiznat barvu, ještě dokonalou pointu, že měl Martin Trnavský daber Vita Scaletti z dvojky, tak měl přijít. A bohužel měl nějakou nehodu, ne teda snad nešťastnou, ale přijít nemohl, musíme přiznat skutečně barvu a místo něj si pozvat někoho náhradního, ale předtím ještě vyhlásím ty nominace, protože celá tahle kategorie nebo celá tahle úžasné video, tak mělo uvodit kategorii audio, nejlepší audio. A na nejlepší audio byli nominováni Pavel Šebor, Martin Český, Ondřej Dufek, Petr Výšek, Tomáš Duda, tihle všichni za American Truck Simulator, Stanislav Abraham za Dark Train, Tomáš Flex Dvořák a Tomáš Dvořák, kdo nevíte, to není jako rozdvojená osobnost, Samorost 3 a Jonas Schellberg za The Solus Project. Teď si můžeš pozvat našeho náhradního předávajícího. Můžu ho pozvat, ale úplně upřímně ti řeknu, že to tady nemám napsaný. Ale já jo? Mhm, protože to měl říct ty. Aha, tak to se omlouvám ještě i za tady svoji indispozici, nejenom za indispozici Martina Trnavského a pozvu teda zakladatele, nebo jedno ze zakladatelů českých her Lubora Kopeckého. Lubore, jestli můžeš mezi nás. Ahoj. Tak. Ty jsi byl rychlej, že ani slečny chtěli přijít. Ale už to máme vyřešené, slečny tady. Tak tady máš tady. Tahák. A tady máš mikrofon a můžeš to já ti to podržím a můžeš já se schovám tady někam. Chvíle napětí. Česká hra roku 2016, ocenění Česká hra roku 2016 v kategorii nejlepší audio získávají Amanita Design za hru Samorost 3. Děkuji, já se tady cítím trochu osamělý, ale já bych chtěl vysvětlit jenom, že my v Amaritě, my jsme tam dva Tomášové Dvořákové a vzniká z toho hrozně moc jako takových nedorozumění a ještě ke všemu oba dva děláme jakoby audio, můj kolega Tomáš Dvořák dělá jako zvuk a já dělám hudbu. A ještě jsme tam měli třetího člověka, Matouše Godíka, který dělal postprodukci a dávali jsme si dost na tom záležet, na tom zvuku, tak jsem rád, že jste to ocenili, takže děkujeme. Hele, a my jsme si se rozhodli využít samozřejmě téhle výhodné situace a zavedli jsme rychle takovou novou formalitu, že vítěz kategorie audio vám musí předvést, že si tu výhru opravdu zasloužil. Takže Floex a jeho kapela. Thank you.
Děkujeme moc Flexově jeho kapele. Musím říct, Jirko, sleduješ to, ten bas klarinet? Technika. No. Ta hrána, ten bas klarinet, je taky technika. A právě techniku, teda spíš technologii, oceňuje i další kategorie. Za největší technologický přínos byli nominováni Jan Ilavský a Vladimír Hrinčár za Chameleon Run, Radek Mikulka, Jakub Dočkal, Martin Čapek za Killing Room, Pavel Šebor, Martin Český, Ondřej Dufek, Petr Výšek, Tomáš Duda, tihle všichni za American Truck Simulator a Roman Nepšinský, Radoslav Veselý za Space Merchants Arena. A já už pozvu člověka, jehož technologický přínos má hned několik rozměrů, konkrétně tedy tři. Přivítejte průkopníka v oblasti 3D tisku Josefa Průšu. O. Sleduješ to, to je skill. To je rychlost. Hele, Pepo, my se známe. Ahoj. A ty ses prýbál, že se tě zeptám, jestli jsi příbuzný s Drakenem. Na to se ptát nebudu, to vím, že nejseš. Ale zajímá mě jedna věc. Máš raději 2D anebo 3D hry? Ty brďo, 2D, mám doma SNES. Dává vám to smysl, mě ne. Ale každý mě dneska překvapuje, jo? My to máme tady tak krásně nalinkovaný a vy nás vždycky vykolejíte. Super. Dobrý, hele, tak pojď tady mezi nás. Tady máš obálku už připravenou a budeme rádi, když si tady stoupneš a přečteš nám. Můžeš tady třeba, to bude lepší a budeš líp vidět na kameře. Já ti to podržím opět. Ocenění Česká hra roku 2016 v kategorii největší technologický přínos získávají SCA Software za hru American Truck Simulator. Dávat tady ty věci. Jo. To není pro tebe. Tak, výbory. Tak já začnu obligátně, to jsme nečekali. Každopádně děkujeme asi našim fanouškům především, že bez nich jsme tady asi teďko nestáli. A není to samozřejmě zásluha jenom nás čtyřek, je nás tam spousta, kteří se na tom podíleli, takže těm všem patří velký dík, samozřejmě rodinám, bohům a podobně. Díky moc. Opatrně, tam myslím, že nejsou schody. Nejsou. Ty jsme oddělali, aby se chodilo touhle stranou. A... No, tak vidíte. Je důležitý ten večer důkladně připravit. Máme za sebou kategorii veskrze technickou a aby jsme to trošku vyvážili, tak si dáme něco EZO. Herní design. Přesně tak. Herní design je neuchopitelná magie. Můžete být sebelepší scénáristi, grafici, programátoři, ale když si to nadizajnujete špatně, tak... A je, to jsem se bála. Velký špatný. Velký špatný, přesně tak. Naštěstí, v případě dnešních nominovaných, platí naopak velký dobrý. Na cenu za nejlepší herní design byly nominováni Ivan Žučenko a Tomáš Pekárek za Trubky, Jakub Dvorský za Samorost 3, Jan Ilavský a Vladimír Hrinčár za Chameleon Run a Vojtěch Vaněk, Kateřina Kinclová a Jaroslav Hrdlička za Dark Train. A vítěze přichází vyhlásit člověk, který mi ukradl můj osobní život, Michal Kovařík. Tvůrce Factorio. A tak se konečně potkáváme. Zdravím, Michale. Aha, já, abych vám to tady objasnil, Michal vymyslel Factorio, což je taková hra, u které jsem stvrdnul asi na, teďka já nevím, 5 dní. To ani nevím. A udělal jsi o tom video? No, právě, že nevyšlo žádný video no, od té doby, co jsem u toho stvrdnul, takže to je první problém. Fanoušci jsou mi naštvaní. To mi musíš teďkon slíbit, že ho ještě uděláš. A chci se tě zeptat. Já ho udělám to video, ale musíš mi poradit. Já tam mám hrozný problém. Vždycky se mi spawnuje to uhlí hrozně daleko od železa a pak je hrozný problém, že když táhnu ty přepravní pásy přes celou tu mapu, tak prostě mně to přijde hrozně zbytečný a stojí to hrozně moc materiálu. Já vím, že potom v budoucnu jsou tam nějaký vlaky. No já ti to všechno vysvětlím, no. Jo? No jasně. Skvělý, tak to jsem rád. Tak kdybych tě mohl poprosit, že bys tady ještě stoupil mezi nás a vyhlásil nejlepší herní design, bylo by to úplně geniální. Super. Takže. No, má je radost, že se poznáváme. No to já mám taky, takže. Hm.
Ale u nás to dneska není, je to o tom, kdo udělal nejlepší design za poslední rok. A cenu za nejlepší design získává hra Chameleon Run od Hyperbolic Magnetism. Je, to je asi jediná hra za poslední dva roky, které moje žena strávila díl než 10 minut. Takže to, na to vlastně něco bude. A památku. Tak my jsme nějaké ocenění trošku čekali, ale ne v této kategorii, protože já si myslím, že to má nejlepší grafiku. No, ale musím poděkovat mojej manželke, bez které by určitě tato hra nevznikla. Musím poděkovat mojim rodičům, publisherovi Noodle Case, lidem z Apple, bez kterých by tato hra, by si tuto hru pravděpodobně nikdo nestěhol. A takisto organizátorom českých her, české organizace české hry Levelu a Games.cz. Děkuji velmi pěkně. Česká hra roku je ohlednutí za uplynulým rokem, ale jak se zpívá v jedné mé oblíbené písničce, respektive jak se spíš rapuje v jednom mém oblíbeném takovém legendárním rapovém traku, tak je není čas se ohlížet a koukat dozadu. Je třeba makat a koukat dopředu. Nádherná inspirativní Já slova, Lukáši. Já se taky myslím, no. Nádhera. A skvěle nám pasují na kategorii největší naděje. Protože tam spadají hry, které byly v daném roce, to znamená v roce 2016, zařazeny a uvedeny na trh v režimu Early Access, neboli předběžném přístupu. No a jestli bude z jejich Early Access taky nějaký sukces, to se teprve uvidí, ale jako největší naděje byly nominováni Jarda Stehlík, Jakub Kučera, Michal Berlinger, Tomáš Slobodník za hru Blue Effect, Alexander Scheiner, Martin First, Tomáš Pšenička, Rostislav Skotnica za Legends of Azulgar, Lukáš Haládik, Jarek Kolář za Project Argo a Petr Vodák, Martin Balhar, Martin Vavrek, Vojtěch Sivr, Pavel Šiška za War Friends. S touto kategorií je navíc spojená i speciální cena, poukaz na stánek na akci Casual Connect a právě za Casual Connect přichází vyhlásit vítěze Julia Moškariová. Tak snad někdo uvidíme. Jo. Krásně. Tak, můžeme rovnou na to. Můžeme jít rovnou na to, já to podržím. Hello, it's an honor to be here and to announce the winner and to provide with International Indie Prize Scholarship. Česká hra roku v kategorii Najvesce naděže. Yeah. Krásně. About fun. Za hru War Friends. Tam právě ty skutky jsou. Gratuluji. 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 Tady ještě. A tady taky ještě. A tohle je pro vás. No někdo si to vemte, tu cenu. Tak, já bych rád poděkoval celému týmu About Fun za to, že to s náma vydrželi ty roky. Vždycky to nevypadalo jako největší naděje, takže to dopadlo celkem hezky a zdravíme Petra, který je teďka nemocný a určitě se kouká doma. Díky. No aby toho koukání doma a koukání dopředu nebylo málo, pojďme se ještě podívat, jaké české hry jsou momentálně ve vývoji. A kdo ví, třeba se objeví i v nějakých příštích ročnících České hry roku.
Tak, to jsme viděli, co nás může čekat v příštím ročníku. A s příštím ročníkem je také spojená nová kategorie, která bude. A tou se stane studentský debut. Soutěžit v ní budou studentská díla, vznikla na našich školách, kam už se tvorba počítačových her konečně taky dostává. Zaplať pán Bůh za to. Jak se vrátil do školy. Decentně. Jirko, vidím, že si hraješ s mobilem. To mi chceš asi nenápadně naznačit, že nás čeká kategorie mobilních her. Ne, já jsem si fotil jenom fotku pro své fanoušky, co tady nemůžou být, a na Instagramu jich mohl dát. O tempora omores. Nás ale každopádně opravdu čeká kategorie mobilních her. No, protože cenu za nejlepší oslí můstek ve scénáři, ta už je daná. Přesně tak. Nejlepší mobilní hru roku. Na nejlepší mobilní hru roku jsou nominováni Matouš Ježek a Ladislav Týč za Hackers, Patrik Hešel, David Peroutka, Viktor Hešel a Jakub Holovský za Redcon Strike Commander, Jan Ilavský a Vladimír Hrinčár za Chameleon Run a Martin Balhar, Petr Vodák, Martin Koláček a Matěj Varcel za Tiny Miners. Vítěze přichází vyhlásit Petr Jaroš za společnost Arbomédia. Součástí výhry v mobilní kategorii je i poukaz na inzerci v síti Tiscali Media v hodnotě 250 tisíc korun. Dobrý večer. Pojď tady mezi nás, Petře. Dobrý večer, pane Petře. Co chceš tady dělat? Ale musíš to pak někam dát? Já to fakt nachodím, na rozdíl od tebe. Jsem nesíl duckface, já to ještě nemám jako tak na cíl. No já vím, že nefotíte mě. Tady si vem prosím tě obálku. Jsi zvyklý, víš, že tě někdo nefotí, co? Jste se na mě domluvili tady, ne, všichni? No samozřejmě. No tak se ukáž, tady ti budu držet mikrofon. Takže, ocenění Česká hra roku 2016 v kategorii mobilní hra roku získávají tuhle hru, jsem si dokonce i stáhnul. Tento týden zadarmo. Apple Store, což mají asi vývojáři radost. Hyperbolic Madness za hru Chameleon Run. Gratulace. Tak. Gratulace. Vůbec. Já len krátko asi ještě raz děkujeme velmi pěkně a pro nás je tato tu kategorie mobilná hra v podstatě nejzásadnější, protože se stretnou naozaj hry, které mezi sebou můžou pěkně superit. Tak ještě raz velmi pěkně děkujeme aj za nomináciu, aj porote za vítězstvo. Děkujeme pěkně. Česká hra roku je ocenění udělovaný Sdružením České hry. A proto bychom teď rádi pozvali na pódium předsedu celého sdružení, Pavla Baráka, aby nám vyhlásil vítěze v kategorii Hra roku pro PC a konzoli. Pavle. Barvy. Teď ještě si musíš jít tohle, no. Já bych mohl říct ty nominace, možná mě teď jako napadlo, že tady stojí, možná ještě počkej chvíli, ještě si to takého, přitisni si to k tomu svému krásnému, co to je za barvu, dokážeš to určit? Červená. Já jsem chtěl říct, jo.
To ještě prostě umím, no. Člověk, který určuje ty modní trendy. Já se omlouvám, nominovanými v kategorii PC konzole jsou Pavel Šebor, Martin Český, Ondřej Dufek, Petr Výšek a Tomáš Duda za American Truck Simulator, Jakub Dvorský, Adolf Lachman, Václav Blín, Tomáš Dvořák, Floex a David Oliva za Samorost 3, Pavel Hurka za Void Raiders a Vojtěch Vaněk, Kateřina Kinclová a Jaroslav Hrdlička za Dark Train. A teď už je to na tobě. Super. Takže ocenění Česká hra roku 2016 v kategorii PC a konzolová hra roku získávají Amanita Design za hru Samorost 3. Děkujeme za náš tým, co se říká, Bohu, maminkám, světový mír jsme si přáli, jsme se tady shodli s klukama a jsme fakt rádi za tu událost a za tu konkurenci jsme taky rádi, která je letos fakt silná. Takže díky. Ty tady prosím tě ještě chvíli zůstaň a přijmi své místo, protože Flex a jeho kapela vám zahrou ještě jednu písničku.
Wow. Dámy a pánové, blížíme se k vrcholu dnešního večera, k vyhlášení České hry roku 2016. Než ale do tohle vrcholu zapíchneme vlajku se jménem jedné konkrétní hry, tak nás čeká milá povinnost, která je novinkou letošního vyhlašování. Budeme otevírat... Zlatou bránu! I tak se to dá říct, Jirko, díky za ten entuziasmus, protože třeba jako má NHL, hokejová liga, svojí síň slávy, budou jí mít od letoška i České hry. Do síně slávy budou uvedeny osobnosti, které se zasloužily o rozvoj českých her a o jejich věhlas ve světě. A když říkáme osobnosti, tak letos to budou hned tři lidé, tři vrcholy trojúhelníku, který znal v 80. letech snad každý hráč. Jak jsme se s Tomášem seznámili, to bylo jednoduchý, že jo, protože byl soused. Tak jsme se seznámili, že byl soused, že jsme se tady prali na zahradě, když jsme byli opravdu malí, no a potom nás začala zajímat elektronika, nebo teda aspoň mě. Na rozdíl od Mirka, na to já jsem byl vždycky tupoň. Mirek byl vždycky dobrý na hardware, ten si jednou postavil nějaký vlastní počítač, jednoduchý, ale to já jsem nikdy nedal. Já si myslím, že jsme se úplně původně seznámili v legendární městské stanici mladých techniků pod Juliskou, což bylo asi jedno ze dvou nebo tří míst v Praze, kde se mohli scházet mladí pionýři, kteří chtěli si programovat. Tenkrát Fredřich byl velký bůh samozřejmě pro mě, kromě toho, že byl o dva roky starší. A chtěl jsem se ho zeptat na nějakou ptákovinu kolem nějakého počítače, co se nějaká adresa někde má použít. Tak když jsem ho tam viděl, jak tam kráčí svým rázným krokem po chodbě, jak jsem k němu tak jako přikročil a říkal jsem, hele, prosím tě, mohl bys mi, a on se tam mě otočil, rozbít hupu, jo, mohl, a šel dál. Tomáš jako byl nejlepší programátor jako zdaleka. Ten dělal prostě takový ty těžký programy, který ale zase nebyly na venku vidět, že jo? Protože vlastně, když my jsme byli na tom vrcholu, tak jsme k tomu vývoji používali v podstatě výhradně nástroje, který udělal Tomáš, že jo? Protože udělal assembler. U mě se říkalo, teda i oni dva to říkali, že já jsem takový ten mistr laciných efektů, že já dokážu vlastně s tím málem, co umím naprogramovat, z toho vytěžit jaksi co nejvíc, aby to bylo efektní, kdežto oni dva naopak byli mnohem lepší programátoři než já tehdy, a asi teda jsou do dneška, ale na druhou stranu oni udělali třeba úžasný engine zvukový nebo grafický a pak už nějak jako nebavilo udělat do toho tu grafiku a tu hru vlastně. Si pamatuju, že u nás, když jsem byl pak na Gimplu, tak přišel za otcem nějaký známý z práce, říkal, ježiš, ten kluk programuje v assembleru, pro něj to bylo něco, co dělá 49. prostě profesoři v bílých pláštích někde v výzkumných ústavech, ale pro mě to bylo úplně přirozený ten král, navíc ten assembler, za iloga to byly dvě stránky, to se dalo naučit na spamu. Když to člověku, teda jako napsal kousek, teď to spustil, teď to spadlo, tak co? Tak se tam museli nahrát jakoby nějaký ten obraz té hry, jakoby ten celkově obecný, teď do nějakého vhodného místa se musel nahrát ten assembler, to je druhá kazeta, a třetí kazeta prostě nahrát zpátky prostě ten kousek, co se zrovna ladil a spadnul. No, komunikace byla jednoduchá, jediná možná, prostě jsme si telefonovali, nebyly e-maily, BBSky, bylo něco úplně novýho, tak jsme si zatelefonovali, sejdeme se, něco vyřešíme, dělali jsme takové procházky po Praze a okolí, to si pamatuju, jsme se třeba sebrali a několik hodin jsme šli neznámými okrajovými částmi Prahy a povídali jsme si o zajímavých 8-bitových algoritmech. Třeba z Nuselského mostu dojít někam do Letňan jako vlastně úplně bez důvodu, ale tak proč ne? Já jsem pak měl takový trochu alkoholovější období na konci toho Gimplu a Franta vždycky alkohol nesnášel, tak tím jsem vlastně trošku i začal jakoby pak drolit ten Golden Triangle ve smyslu jako toho přímočarého přátelství. Já jsem k němu párkrát takhle dorazil na chcany, on to fakt neměl rád, ale teda jednou v rámci toho jsem mu tam maloval nějaký poslední levely do Tetrisu. Zpětnou vazbu jsme měli jednak z toho, že mě teda lidi volali, protože jsem měl telefonní číslo v těch svých hrách. Především ode mě chtěli hry, ale občas mi jako volali i, že jak mají vyřešit něco v mojí hře. Nevím, jak ostatní dva kluci, ale pak jsme měli teda zpětnou vazbu ještě z toho, že se o nás občas jako psalo nebo točili nějaký ty filmový týdeníky a tak podobně, kde se jako ukazovalo, tohle jsou ti geniální mladí chlapci, kteří budou naše komunistická budoucnost. Že by nás někdo jako oslavoval tehdy, jako určitě ne, jako to vždycky bylo, že jsem jako tu hru napsal, naprogramoval, přinesl jí Fukovi a ten řekl, no jo, to je zase kravina.
A já už teď poprosím archeologa československé herní scény Jaroslava Švelcha, aby nám tady přiskočil a oficiálně vyhlásil zakládající členy síně slávy českých her. Tak dobrý večer. Je mou velkou ctí oznámit vám, že prvními členy síně slávy českých her jsou Miroslav Fiedler, Cybexlab, Tomáš Rilek, TRC a František Fuka, Fuxoft. Golden Triangle. Gratuluju. Hlavně si to rozeberte správně, pak byste si museli zavolat jít do Letňan. A... Máte to správně. Tak pojďte poděkovat. My vám děkujeme, vlastně nevíme, vlastně vám nemáme za co děkovat, tak vám neděkujeme, děkujeme vám, že jsme dostali tu cenu. Děkujeme Bohu a všem. Já osobně chci slíbit, že celou finanční odměnu spojenou s touto cenou daruju Donaldu Trumpovi. Tak, děkujeme. Já myslím, že to máte v řadě ohledů mnohem těžší, ale zase v některých možná trochu snazší. Tak doufejme, uvidíme. No, já jsem chtěl říct, že to jsme nečekali. To je všecko. Děkujeme. Teda to není všecko, že jo? Jirko, když se dívám na ty pány, mě by zajímalo, co ty jsi dělal v 80. letech? Já jsem nebyl na světě, ale co jsi dělal ty? Jo, hochu. To byla tvrdá doba. Disketovky. Diskopříběh. Dissent. To vy mladý, to si ani nevíš představit. Tu šeť, ten hrozný marast, ve kterém jsme všichni žili. Na každém rohu nějaký bureš. Já jsem tak rád, že ta doba je dávno pryč a že jsme se tady sešli. A že si konečně teda můžeme vyhlásit tu poslední maličkost, a to je česká hra roku 2016. Nominovanými jsou American Truck Simulator, Chameleon Run, Dark Train a Samorost 3. A ještě za sebe dodám, že mám strašnou radost z té pestrosti, která se vlastně sešla v celé téhle anketě, ale i tady v těch nominacích, že prostě máte na jedné straně American Truck Simulator, na druhý Dark Train, jo. Že prostě máte hru, kde jedete nějakou tajemnou krajinou, prostě nekonečně dlouho, všude jsou nějaký nebezpečí, ničemu nerozumíte. A Dark Train, to je prostě perfektní. Perfektní. Mám z toho fakt radost. OK, Lukáši. Vyhrát ale může jenom jedna z nich. A která hra to bude, to nám přijdou prozradit Michal Kubík, generální ředitel Tiscali Media, a Pavel Neubert, zástupce Alza.cz, generálního partnera letošního ročníku Česká hra roku. Přicházejí Michal a Pavel a já bych chtěl ještě zmínit, že společně s touhle cenou získá výherce i poukázku na, tady mezi nás, na 500 000 korun prý na inzerci na Tiscali Media. Takže pojďte tady mezi nás. Pojďte mezi nás. 250 000, teď 500 000 do tohle schvaloval teda. Tady, no? si stoupněte mezi nás. Tak jak to uděláme? A to řekněte, já to předám? Můžeme. Perfektní. Tak, mám to napínat? Jo, určitě. Chvilku jo. Ještě čas, jsme rychlí. Takže absolutní vítěz a ocenění Česká hra roku 2016 získávají. Amita Design za hru Samorost 3. Tak
to jsme teda už opravdu fakt, ale nečekali. To už jsem říkal o té... Co jste mi mysleli dalšího, řekni, no. Právě. Tak já už nevím, o nás se bavit nemůžeme ani, to... Teď se ale čeká, že něco budeme vykládat. No, chtěl bych říct, jak jsem rád, a všichni asi jsme rádi, že už to tady konečně nějak jako vzniká takhle pěkně a... To už jsem taky říkal, no. Řekni, že nám tady chybí druhý Dvořák. Jo, chybí nám tady druhý Dvořák, ale stejně na něho nikdo nevěří, takže... Takže ještě jednou díky a připijeme si po akci tady vedle. To se mi líbí. Amaneta Design, Česká hra roku 2016. Děkujem. A ta výzva, kterou tady řekl Kuba, tak ano, skutečně, teď už zbývá si jenom připít, nemusí to být vedle, může to být nahoře, dole, je to na vás. My vám jenom moc poděkujeme za to, že jste přišli a za to hlavně, že děláte ty hry, které pak třeba i stojí za to nominovat v této anketě. Jirko, chceš něco dodat? Děkujeme. Děkujeme moc. Dobrou noc.